Někdo ho chce otrávit. Někdo usiluje o můj život. Jenka, doktor Leda zjistil, že Diana byla otrávena kyanidem draselným. A z uznávaného přednosti kliniky. Co tady děláte? Petře, vzpomnatuj se. Přece se nenechám oddělat ve svém vlastním bytě. Se rázem stává bezohledný paranoik. Tak se mně zdá, že začínáš uvažovat nenormálně, jenom logicky. Komu ještě dokáže věřit? No někdo se mě přece pokusil zabít, to je fakt. Český psychologický film Pokus o vraždu. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.